Dámy a pánové, dnes se společně podíváme na to, kdo je lepší vloger. Je to Hasan a Konex, anebo Mefek a Gleb? XXXTentacion vstal z mrtvých. A Lil Skies nám živě kouzlí, je to genius, on to čaruje a všechno živě. Dnešní News from the Streets ti přináší legendární pražský klub Roxy, který vám servíruje velký rapový podzim. Více info o všech koncertech v popisku videa. Čau, vítam ťa pri nových News from the Streets. Dneska je tu Tomáš a jeho hnusná tvár a je tu so mnou aj Forgen. A ja som tu na chalánom kúpil objektív, takže prosím vás, dávajte na to bacha. Nechce sa nič... Koľko z klíče ti vypadli? Dávaj bacha. Ty si idiot. Šlo po zdánu, vole. To je jedno, a tak to je vtipné. Tak má tam dať objektív, nech vypadne, alebo čo? Jasne. Za druhá časť podcastu, kde DJ Pufas vyspovedal Afra, bavili sa tam o začiatkoch rapu, o prvých hip-hop campoch, o prvom tlačenom B-baráku a myslím si, že pre všetkých, ktorých zaujímajú dejiny tejto našej malej scény, tak je to povinná jazda, to síce nejaké 3 hodiny dokopy, ale bavil som sa hodne. A k vypu vtáta tam natisknul takový věci, které se rozstříhaly a vyrobilo se z nich něco jako korespondiák, na který bylo potřeba nalepit známku. Jasný, a byl to takový dotazník, jasný. Na kterým, já už si nepamatuju, co tam bylo všechno, ale kde se dozvěděl? Původem značka z New Yorku Supreme otevírá svůj nový obchod v San Francisco. Nicholas Nathan a Taomi vydávají nový čtyřtrackový projekt s názvem LSD Chám. Taomi navíc bude vystupovat příští týden v bratislavském Hopkerku a bere si sebou jako support chlapce z Cannes. Naši známi vlogeri Hafan a Konaj sú tu s ďalším vlogom. Sami si to natočili, sami si to zostrihali, sami si ten koncert odohrali. Je to celkom vtipné, takže to sleduj. Kamera by jezdil za 200 vole. Nejezdí práve kamera. Dávame si obed pred lípou. Dal som si v kafetérii gamberi bowl. Hasak si dal. Spagety con pupal. To som potreboval. Glebova Gaučen Base Tour pokračuje, tentokrát se zastavili v Telči a v Hradci Králové. Tímto zdravím Hradec Králové, podívejte se na ten vlog, můžete mě tam vidět za kamerou a věříme, že vyjde i něco na našem kanále. Jo, štýle prásk, prásk, jo, ke počuješ mě, tak počuješ prásk, mám v ruke gun, prásk, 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 prásk. Já se vím myslet, helci, čo, a máš grámový huk, víš. Kusla. Genius si pozval do novýho dílu Deconstructed Jalil Beats a ten ukázal, jak vlastně skládal celý beat k ikonickému trapovému tracku Hot and Word. Tak se na to mrkni. I did my first little rap in his home studio. It was like, my name is Jaja. I got a mom, I got a dad, and I got 6 brothers. I was like 3-4 years old. By the time I was 10 or 11 years old, he introduced me to this software called Fruity Loops at the time, and they changed. OG fanúšikom Star Wars sagy sa už otvára nož vo vrecku, pretože je tu ďalší trailer na 9. epizódu The Rise of Skywalker. Dome? Dome? What are you doing there, 3PO? Taking one last look, sir. At my friends. Chalani z Talianska, takzvaný Dark Polo Gang, vydávají nový track s názvem Basotto. Della galera me ne fotto, mio fratello ti fa un buco, se provi a farmi un torto. Drake oslavil své 33. narozeniny a dostal superový dárek od French Montany, a to náramek s diamantama ve tvaru jeho jména. Dneska je v Prahe dôležitý deň pre UK rap. Okrem toho, že tu vystupí Skepta a s ním AJ Tracy, tak sa tu objaví ďalší rapper žijúci v UK, Dollar Prince, kde budeme aj s našou kamerou, určite spravíme nejaký report, nejaké rozhovoríky, ja tam budem dokonca aj hrať, bude tam ďalší DJ z jeho Fellas, obrovská party v Radosť FX, tak určite dojde. Dollar Prince ale vydal už klasicky i videopozvánku. Klubu Radosť, na IPáku, more, line-up sme trochu posunuli, kvůli Skeptovi víme, že je tady, že tam půjde dost lidí, ale to největší peklo vypukne až kolem 2. ráno. Tyboy Digital vydává nový klip k tracku Being z alba Legendary Member.
I'm flipping the script, it's amazing. I get my money from Beijing. I get my money from Beijing. I get my money from Beijing. Sensei nám odhaluje tracklist jeho albumu, ktorý vychádza už 15.11. Objavia sa tam napríklad Phobia Kid, Sergej Barakuda alebo jeho priateľka Roxana. Pil si už 28.10. spouští predprodej jeho nového alba 2086. Tracklist už máme venku, už víceméně jenom čekáme. A očividně kope to šlape to. Už dneska dropuju nový černý McKenny od Trap Life. Navíc můžeš dneska dorazit do klubu Hopkirk v Bratislavě, kde se na tebe bude těšit Slimso, od nás Veny a celý konspirace Flat Studio. Tak tam doraž. Yellow Card, popunková kapela, která zažila svůj vrchol někde okolo roku 2005, sa súdi s Juice WRLDom za track Lucid Dreams, kde využil nějakou ich melódiu. Vlastně je to už druhá žaloba kvůli jeho inšpirací nějakými vecami, předtím to bylo so Stingom, tak držíme Juice WRLDovi palce, nech nepríde úplně o všetky prachy chudák. Pamatuji si, jak jsem před měsícem sdílel na Instagramových storíčkách jeden track od Lil Skies, se jmenoval se to Magic, a teď konc Lil Skies vyrazil do Genius, aby tenhle ten track předvedl živě. Can't get tragic, all we got, we gon' let you niggas have it. Stuck in my ways, think I need to change my habit. Tyler, the Creator, vydává nový vizuál k tracku I Think. Vystupuje tam jako Igor a je to pořádně ujebaný video. Fuck is your motive, man, I wish you would call me by your name, cause I'm sorry. This is not apology. You are such a distraction. Mudbang sú späť s ich videom bez žiadneho editu, samozrejme, a teraz sa ich obeťou stal Lil Nas X. That come from? Shut the hell up. So, what can we do today to generate clicks? Maybe I should force myself to shit. Really? Yeah. Na internetu jsou videa, které nepotřebujeme vidět a neznáme je, anebo je neznáme, ale naopak je musíme vidět. A tohleto video rozhodně patří mezi ty, které chceme vidět. Je to A$AP Ferg, který vyměňuje kolo u formule. Good like that. Pull the trigger. Yeah, pull the trigger. Click it and it undoes it. XXXTentacionův label vydává další track Hard Eater a brzo se můžeme těšit i na vizuál. Plus Kanye West dneska vydává svůj dlouho očekávaný album Jesus is King. Konečně pro vás máme všechny zastávky Rave Pit Tour, na které se ukáže PTK, Smack, Joshua, Tubbs, BBB, Forgen, Huckleberry, spousta dalších jmen, Ronza. Určitě si myslím, že pořádný mošpit tam se vyplatí dorazit, udělat, a jestli byste si přehli nějaký společný track, což by bylo podle mě docela zajímavý, tak nám to napište do komentářů, protože tuhle tu partu asi už jen tak pohromadě neuvidíme. Jaké kluče, more? Však to je ten objektiv, veš, koľko to stálo? Všetky tie peniaze, čo som tu minule mal, som ja na to minulý. Kámo, ty si fakt idiot. No každopádne, nehávajte tam odber, like a pozerajte naše videá. Tešíme sa na vás napríklad v nedelu v Pardubicích alebo v sobotu v Bratislave. Poďte sa rozjebať. Yes, bude tam release Jordan 1 Shattered Backboard, takže všetci resellery z celého Slovenska a Čech. A Rave Pit Tour, ty vole, tam zahraješ ty hnedka na začátku, co? Jo, a ty na konci. Přesně. Yes. Veškeré. Dneska. Jo, ty jsi byl zbytečný stejně. Blacklist, to je dobrý, kámo. Těším se.